že jsem do rána v Hospodě ostal pít. Koně mám v Těšově, se doma zároveň, teď budu žít, obec budu žít, já mám účast kově. Thank you.
Zároveň pak oslavilo i desetileté působení muziky, jejich primátor a umělci s vedoucím vůbec. Vedoucí a choreografy taneční složky jsou Michala Dobušová a Anna. Dobře, ale poslední, jo? Thank you.
o měsíce, půjde nás na vojnu na tisíce. Vy budete plakat, my budeme skákat, těší mě na rinku při muzíce. Počkejte 36 měsíců, půjde nás vojny za moc tisíců. Vy budete zpívat, my vás budeme líbat, ještě na pokvetu růže v lícu. A já jsem jí zkázal, aby mě plakala, že já se mám dobře mezi husárama. Holala, holala, mezi husárama. Thank you.
takže musíme. Milostnými párovými tanci s křivýma újezda se vám dnes na posledním představí folklorní soubor Leluja Provodo. Soubor v letošním roce pořádá ve dnech 16. a 17. června folklorní festival Horec Provodové, na který jste všichni srdečně zváni. Jo, klidně bych si potřebuje záchranu.